Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všichni zpět u mého let's play. A vítají vás i tihle supermutanti. V minulém díle jsme dorazili k té čističce vody, nebo co je tohle za věc. Každopádně nás sem poslali ti roboti z té zeleninové farmy. A máme vyřešit problém zdejší. A ten zdejší problém má dvě nohy, dvě ruce a asi 200 kg váhy. A tunu nasraností, předpokládám. A asi je to sebevražedná mise, ale podívám se tam. Podívám se tam, zkusím se s nima utkat, uvidíme. Každopádně to bude chtít menší přípravu. A tak se podívám na Radaway, kterých mám už jenom 3. Oh. To je pruser. Ten Radaway je... To je vyloženě nedostatkové zboží a... Ta radiace na ní můžete narad... ty vole, co to je? Nějaká droga to vypadá, která mi zvedne všechny vlastnosti o 2. Otázka na jak dlouho? To netuším, ale je to brutální. No, takže asi Radaway bohužel nebudu moci použít, protože... Prostě... Jediná věc, která mi tu radiaci snižuje, je přímo Radaway a toho mám strašně málo. Psycho. Teď si nejsem jistý, jestli jakoby o 25%, teda o 25 jakoby větší jakoby odolnost vůči poškození, OK. Ale poškození 25% znamená to, že to je jakoby plus ještě 25%, anebo jenom 25% vašeho poškození, které způsobujete. Takže vám to jakoby sníží poškození, které přijímáte, ale zároveň které vy jakoby děláte. Teď to riskovat nehodlám. Alamed X mi jenom zvýší jakoby tu odolnost a žádné jiné účinky to očividně nemá. Tak se jde na věc. Uloženo mám. No a zkusím z dálky je trochu pocuchat. Oh, trefa do hlavy. A moc jsem mu teda neubral. Alespoň mám náskok. To prčic, co to má za zbraň? To vypadá jako nějaký rotačák. Ježiš, to je nějaký sebevrah. Už to kolem mě vybuchuje. A už vybouchl, myslím, že Dogmeat je... Ty vole, oni mají nějak... Tak tohle bude problém. Kámo. Pomoc. Myslíš? Aby to nemám. Střelnýma zbraněma mi dělají problém. OK, další dole. Aha, ne, nevím, co jsem to sebral. Co jsem to do prdele sebral. Něco na M to bylo. Aha, raketomet. Dobrá, ten... Ne, běž pryč. Ten potom může vzít Dogmeat. Steampack? Ne, jídlo potřebuju nějaké. A jako třeba co? Jako třeba tohle? A něco, co mi třeba ideálně nepřidává radiaci. Ježíš, to je celá delegace.
Tady je jeden, tady je druhý. A tamhle je třetí. Ubírám strašně moc teda. Aha, to jsem asi nechtěl. Nevím, jak se mi to povedlo udělat. Co tohle? Ne, nechci dogmíta. Escape, jak se toho mám zbavit? Dogmíte, trhej. Ok. Super. Nevím, co jsem udělal, jestli jsem to udělal já. Každopádně supermutant už je před smrtí. A zrovna nabím v nevhodném okamžiku. Další je dole. Myslím, že po nás někdo střílí z raketometu, asi možná. Fuh. Do téhle zbraně mám strašně málo nábojů, ale je celkem užitečná, to vypadá. Už to letí. Už to letí. Já myslím, že... Do prdele. Steampack, a litrová puška. Kolik jich mají těch? Ne, už je tu moc a už, ty vole, umírám a je po mně. Bože můj, do prdele. To si děláte srandu. Všechno přišlo vníveč. Všech 1000 zabitých supermutantů. Ne. Tohle bude chtít asi jiné řešení. Každopádně to chce sneak, protože ten... Že by to chtělo i trefit hlavu, že? Třeba. Což se na takovou vzdálenost asi jen tak nepovede. On ani neví, odkud jsem ho trefil, to je dobře. To je ten výbušňák. Už je připravený. A raketomet už je nažáven. Dogmíte, útoč. Hey. Get him. Útoč. Dogmí statečně bojuje, přežil to, myslím. Ale nepřežil to asi ten sebevražedný atentátník mutantí. Sneak. Máš ještě náboje? Máš ještě náboje, kámo? Už míří. Jenomže já mířím taky. Pozor, možná, že jde. Hochu. Ne. Ježiš, to je někdy tak stupidní. Útoč. Drop him.
ti střelci jsou, to je... Už on je... Ježišmarja. Když se tady ke... Ne. Jak se ke mně tak rychle dostal? Já jsem si vůbec nevšiml, že tam někde z boku na mě vybíhají. To je v prdeli. Mám takový divný pocit, že tohle bude oblast nad mé schopnosti. Nad mou úroveň. Tohle prostě bude něco, s čím si asi jen tak neporadím. Protože ani ta laserová puška mi prostě tady nepomůže. To bych musel být mnohem blíž a musel bych trefit hlavu, aby to mělo nějaký účinek. A... Zkusím to obejít nějak z druhé strany, jestli tam třeba nebudu mít nějaký... Nechci... Už letí raketa. Myslím, že jsem ve správný okamžik vzal nohy na ramena. Ježiš, mutantí pes. Mutantí pes rozsekal dogmíta. Vedle, kámo. Já jsem ho netrefil. Sakra, už vybouchne. Hezky. Hezky, mám tu pomocníka. A je po pomocníkovi. To je škoda. To je škoda. Ovšem. Nukleární materiál měl supermutant u sebe. Hele. Hříbečky. Tak ten protektron. To je zásadní škoda. Dopis. Vodce. Uniforma pošťáka. Má nějaký význam? Má nějaký význam? Pozor, dopis. Joe, kdy se sakra vracíš zpět? No, nemůžu věřit, že jsi odešel z tahle stupidní věci beze mě. Ne. Ne, že jsi tuhle stupidní věc nechal jakoby u mě. Krtko Krysa není žádný zatracený mazlíček. Žvíká všechno a pak vše posere. Za to to fakt nestojí. Nezáleží mi na tom, jak moc mi platíš. Vrát se zpět do 10 dnů nebo přísahám, že tu věc sejmu a sním. Nedělám si srandu. OK. A co se týče... Výdrž a charisma a díky, nechci, opravdu ne. Autosave. Takže kolik jsem jich sejmul? 2 jsem sejmul. To není moc. To opravdu není moc. A tady je poměrně solidní nadhled. A je tu šílená mlha. Je to... Ten s tím raketometem, kreten. Já myslím, že před raketou mě asi nic neuchrání. Jo, to je prostě šílené, ta mlha. Zdrám. Utíkej. Škoda, že to nejde nabít více.
Jo, podívejte se, jak blízko jsou a nevidím nic. Nic nevidím. Co s tím tak má asi člověk udělat, jakoby? Pokusím se k němu přijít co nejblíž a trefit ho do hlavy, no. Dostal do hlavy a teď zdrhám. Fuh. Zkouším se mačkat voc. Abych viděl, kde se nachází, protože ta mlha je tak šílená, že tam opravdu... To je ten další, to je ten s tím kulometem, ale kde je ten... Už jde. Ale jde jinam, než jsem předpokládal. To je ten polomrtvý. Toho bych mohl sundat i bez. OK, je po něm. Myslím si, že je čas na save. Říkám, je čas na save. Díky, hro, za spolupráci. Takže tady je další. Tenhle je už jakoby... Hoško, útoč. Útoč. Get him. Ne. Uskočil na poslední chvíli. OK, další mrtvý. Fuh. Třeba se schovat za schálu a uložit. Já myslím, že je na řadě i další medix. Já myslím, že jinak bych ho stejně nepoužíval, takže proč ho nepoužít, než ho zbytečně pořád sebou tahat bez jakéhokoliv užitku. Takže jak to tu teda vypadá? Jeden zatím. A... Teď by to chtělo, aby ho dogmeat sejmul. To je mazec. Já musím pořád ten voz používat, protože oni se mi okamžitě ztratí dohledu. Tam je další. Ježíš, tam jich je. Teď zmizel dokonce. Zase zmizel. To jsou magické schody totiž. Abyste věděli. Náboj mám dost, takže nemusím řešit, že bych nějak plítval. Ne! To je v prdeli, on si prostě přepl zbraň na raketomet. A máte po srandě, neuděláte nic. Ne u tomu, neutečete, neuskočíte. Ne. Útoč. Útoč. Slyšíš? Aha, on nemůže útočit. Aha, už tam byla tak super mutant. Ne, chci skákat. Proč nemůžu skákat, když chci skákat? OK. Dostal do hlavy. Něco tam vybouchlo. Musím prostě střílet. Musím střílet, jedno jestli do hlavy nebo kam. Musím střílet, co to dá. Teď jsem ho zasáhl několikrát do hlavy. Super.
Bacha hlavně na raketomety. Dobrá, jeden mrtvý, další. Fuch. Fuch. Je to sice možná trochu zbabělý postup, ale nedá se nic dělat. Člověk musí používat různé strategie, aby přežil. A poradil si s přesilou. Mnohonásobnou přesilou a pořádně velkou přesilou, protože tohle jsou zatraceně drsní týpci. Se supermutanty vážně není sranda. A proč to dělám? Kvůli robotům. Nebo respektive, dělám to i pro sebe, protože jsem sám zvědavý, co tam bude. Co mě čeká a nemine, ale myslím, že teď bych... teď jsem zbytečně nízko, já tam teďka nevidím a nemám... Budu mít špatný dostřel. Já potřebuju na ně vidět. Z výšky od někud. Protože nablízko proti ním nemám šanci. A jedno, jestli použiju raketomet nebo ne. Není tady třeba nějaký výtah, kterým bych se dostal nahoru a spokojeně bych si je mohl odstřelovat, že? Asi ne, předpokládám. Snažím se používat voc, teda... Tady je jeden. Tady nemám moc dobrý výhled, zkusím to ještě obejít. Dogmeat bojuje. Dogmeat tě tam ničí. Utoč. Potřebuji sneak attack. A do hlavy. To je to, co potřebuji. Ne, on se tam schoval tak blbě teďka. Je to jeho hlava? Je to jeho hlava. Nikdo. Sakra, to je jejich brnění. Sakra, už jsou na mě dva. Přestává být sranda. Zvlášť když tam není dogmeat. Teďka jsem ho, myslím, trochu oslepil. Oba jsou celkem pochroumaní. Jo, jo, to jsem já. Člověk, člověk, člověk. Tak, kde jste, chlapi? Kde jste zmizeli? Pozor, tady se schovává jeden. Myslím, že jdou po mně. A už je to tady. Už začíná granátová válka. Molotový koktejly a vše ostatní. A je po srandě. Ty granáty, kdyby neměly, takhle nemůžu mířit, protože... Už je to tady. Ne! To snad ne. To snad ne. To snad ne, to snad ne. To snad ne, tady musí člověk opravdu ukládat každou vteřinu, jinak jste v prdeli. To snad není možné, já to nemám uložené. To jsem samozřejmě chtěl, ano. To je konec. Dochází mi s nima trpělivost. Asi přezbrojím na tu laserovou pušku a pokusím se to s nima vyřídit z nablízko. A přežít, pokud možno. To je konec, no. Jakoby kdyby neměli ty granáty a raketomety a podobně. A kdyby posraný hod granátem nebyl na altu.
tak by se to třeba dalo přežít. Já myslím, že zase budu potřebovat steampack. Nebo nějaké žrádlo. Nevím, jaké žrádlo. Třeba tohle. A tohle. Autosaving, no jasně. Tam je ten kreten. Granáty, dávejte všichni pozor na granáty společně se mnou, protože... Tak, jen pojď. Pojď tudy, pod tím tunelem, jen vidí. Yes! Safe. Nemám nabito. Pojď. Ty vole. Tady budu potřebovat drát X. Jednoznačně. Pojď. Bacha na granáty. Yes. Já myslím, že to je asi jeden z mála přístupových bodů. Pozor. Nechci to pít. Náboje. Tohle bude ale ovšem pruser. Proč to nemám nikde dogmita, kterému bych mohl předat nějaké věci? Potřebuji to seřadit podle váhy a vyházet nějaké nesmysly, které nepotřebuji. Běž pryč. Tady toho mám asi přehnaně dost. Takže to znova seřadíme. Váha. 3. Běž pryč. 277. Stačí zatím. Co ještě tu máš u sebe zajímavého, supermutante? Nic. Safe. A jede se dovnitř. Tady je dogmeat. Hey. A potřebuji s tebou tradeovat trochu. A potřebuji ti předat nějaké věci, třeba... A tady se to nedá s... lovecká puška. Zatím ji nechám u něho. Zatím prostě nechám vše, co nepoužívám, nechám u něj. Co váží ještě hodně a... Nic? Tak čím jsem tak přetížený, že... Čím jsem tak přetížený? Počkat, co? Ne, váha 0,5? Ještě 38, no to už je lepší, to už je lepší. Díky hochu za pomoc. Kolik vás tu ještě je, hoši? Tak. Vypadá to, že už jsme to vyřešili.
už by tady žádný nepřítel neměl být. V úvozovkách teoreticky, kdo ví. Tu plechovku, ne, teď to pravdu. Spousta krve a bordelu. Vnitřností a podobných věcí. V nákupních košících. Vida. Každý máme své hobby, to nikomu neberu, ale tohle je trošku hobby. A ok, já myslím, že hlavní problém bude uvnitř. Molotov koktejl. Stingwing meat a lovecká puška číslo 2. Maso? To nebylo lidské maso ani, ku podivu. Tam se něco hýbe, ale aha, to je dog meat. To je blb. Já myslím, že tam něco plave. V té nádrži a ono nic. Dá se tam dostat vrchem? Dá, ale jinudy. Dá tady tudy? Ne, jo? Tady jsem byl a teď tady přejdu. Tu jsem vlastně přišel. Dogmeatovi nevadí radiace, ten si zvesela pobíhá tou radioaktivní vodou. Proč taky ne? Supermutantní helma a náboje. A Red X mi vypršel. Nepotřebuji pipe rifle. Tohle je ale dobré opevnění. Relativně dobré opevnění. Si myslím teda. Ještě to můžu obejít tady. Tohle mě zajímá celkem. To asi možná... Zkusím risknout tu radiaci a projít tam. Prosprintovat tam. Výtah nefunguje. O, mě ta voda nic nedělá. To je zajímavé. Toho bych měl asi využít. No, dámy a pánové, pro tento díl to bude vše, pomalu ale jistě. Povedlo se mi na několikátý pokus úspěšně vyčistit supermutantí pevnůstku. Teda alespoň vnější část, protože jsem si celkem jistý, že uvnitř budou další, kteří byli dost babělí na to, aby se mnou utkali venku. A budou určitě držet své pozice, zuby nechty. Takže tam ještě si zažijeme spoustu srandy v uvozovkách. Ale zatím vám tedy děkuji za pozornost a brzy zase na viděnou, naslyšenou.